Tak co k utkání říct? Supraví, co tady je, divácká návštěva, to diváci zasloužejí pochvalu, co jich tady je. Pochvalu zasloužejí kabiny. Co jsem tady nebyl, tak se to tady úplně krásně změnilo všechno k lepšímu. No a tím asi pozitivní věci skončily. Prostě žery jako. Prostě žery. Ty žery minulý týden dostali 9, tak jsem si myslel, že se zvednou, ale je to prostě, řeknu, že to je mužstvo na okresní úrovni. Na okresní úrovni všechno, dojíždějí nohama napřed, hádají se o každý zákrok, co je. Prostě ten fotbal tím potom trpěl. My řeknu, že jsme se snažili hrát fotbal do první půly, do jejich urputní zabezpečený obrany. Dvakrát se nám tam povedlo najít cestu, 2-1 jsme vedli a druhý poločas už, myslím si, že kdo ten fotbal trochu viděl, jako to moc nebavilo, ten druhý poločas. Bylo, mně se to taky nelíbilo. No, jak říkal, říkám, oni to všechno dohádávají, dohrávají. My jsme se, řeknu, že jsme se báli asi i těch soubojů jít, ale fotbalově jsme asi byli lepší a zaslouženě jsme vyhráli. Příští týden pozveme příznivce na do Hlušic? Pozveme už do Hlušic, už by to tam mělo být všechno hotové. Kunčice. Kunčičky, a je to sobota nebo neděle? Kunčice. Třebechovice. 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 Sobota, je to sobota. Dobře, děkujeme, ať se daří. Čau. Čau.